Jako musím říct, že je těžká reakce. Shorty má fakt dobrý hlas. Ale je ho fakt škoda. Teď fakt jako zmírnil. Je vidět, že se změnila jeho tvorba. No. Takže já vás zdravím, dámy a pánové, opět tu Horáno a Kylo z kanálu Supamob. Čau. Dnes tu máme opět reakci, další den, další reakce, neskutečně produktivní týden. Tempo jako La Ferrari. Nevím, kdy se to zastaví. A dnes... to bude vydělávat. To ne, to se nesmí právě zastavit. Ale dnes tu teda máme reakci na Kouja po delší době, nebo nevím, no vlastně old school VIP, pravda VIP. No. A dnes to je trošku speciálnější, protože na featu je jeho bro, doslova jeho bro, Shorty, tohle spojení jsme mohli vidět snad naposledy, no. Ale kdy jako? No takhle, na tom rádiu Rychlí kluci byli. No tak to je tak 2-3 roky, ne? Shorty mi je známý, že vlastně asi už jako s něma nějak nejede rap, nebo nevíme vlastně úplně přesně co, ale asi... Už to moc nedává, no. Přesně tak. A dneska budeme teda reagovat na track Fresh Kicks, kde vlastně se tenhle track má objevit na EPčku Kojovým, kde... Vychází zítra vlastně. Jo, zítra to vychází. Minibar se jmenuje. A jmenuje se to Minibar, přesně tak. Takže úvod tady máme. A ještě vlastně dej like. Dej like, subscribe ještě předem, poprvé snad jsme si vzpomněli to říct na začátku videa. A follow na Instagram. A užij si tuhle reakci, jdem na to. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch, posílaj mi pics, ass face big tits, máš tak 20 minut, potom padá interest, když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Mou, ga protect my soul, chcou, abych si je vybral jako jiný mini money mou, posílaj videa, že kdy všude jsou, kamo, nevím, co se děje, bracho, nevím, o co go, nevím, kde mi hlava stojí, nevím, kudy kam, nechci fame chaser, sexu se já vyhýbám, nabité jak taser, ale už jsem... Baví mě, jak Kojo přišel z toho svého stylu, je to učesaný. Je to hodný, no. No, ne, já to myslím, jo takhle, jako oproti minulým roku. No. Svým způsobem máš pravdu, ale to jsem nechtěl říct, chtěl jako jsem... Jako takový měkký. Ale to mi nevadí, mě no, přijde... No jako tak, to taky nevadí, ale... Je... Jako oproti tomu stylu, co dělal předtím, jako tak to sekal ty flows a tak... Bylo to takový, že teď je to takový vyspělejší. Celý. Dá se říct. Že předtím to byl fakt jako kid, takovej, co rapoval, jako to myslím teď v dobrým slova smyslu. A teď prostě je to takový, že ty klipy jsou hezký, příjemný, teď je to takový jiný, prostě... Znova, ještě jednou. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch, posílaj mi pics, ass face big tits, máš tak 20 minut, potom padá interest, když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Mou, ga protect my soul, chcou, abych si je vybral jako jiný mini money mou, posílaj videa, že kdy všude jsou, kamo, nevím, co se děje, bracho, nevím, o co go, nevím, kde mi hlava stojí. Nevím kudy kam, nechci fame chaser, sexu se já vyhýbám, nabité jak taser, ale už se vyzlídám jako crew shader, v rychlý kuky víru mám. Navždy south east, podej skinny bitch a dáme dance, hitnu gym, 100 na 100 mám větší confidence, zadní křesl pošou Nissan jako prezident, zadní křesl vozíme se ego precedent. Tu košulu mám vlastně z toho Wileyho, ale to bude myslím nějaký jediný kus, protože on to měl modrý, no. Hmm? Že to měl tu košulu, to modrý, ale... Jo, chápu. S červeným to ne. Jo, tak... Jakože no. Chápu, že si děláš jako rare kousek, no. Jedem. Bejt sám nevadí, já to zvládám. Jsem spokojený, po ničem nebádám. Mí boj jsou tu, kryjou záda. Žádný nový lidi k sobě blízko nepřidávám. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch. Posílaj mi pics, ass face big tits. Máš tak 20 minut, potom padá interest. Když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha. Teď já musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha, fresh kicks. Teďka musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch. Posílaj mi pics, ass face big tits. Máš tak 20 minut, potom padá interest. Když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha. Teďka musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha, fresh kicks, ha. Teďka musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Říkal jsem, že nechci zase chodit na místě, to posunuju dál a nevidíme se příště. Chci dělat zbýtu kusy ledové tříště. Chci dělat písně a tvářit se přísně. Když hraje můj track, kusí kůže. Nemá v planu nikoho se ptát, co se může. Dělám věci, jak to cítím, vlastním tempem. Pěstuju slova, jako by to byly růže. Na sobě mám obyčejný černý tý. Bílý Air Force Low, jako celý můj
plate, fresh kicks, na DM bad bitch, posílaj mi pics, ass face, big tits, máš tak 20 minut, potom padá interest, když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka musím běžet pro cash a ne bad bitch, clean fade. Řekl bych, že je to takový, oproti, já už vím, jakože, jak to říct, on už nedává takový kopáky. Jako, že poslední dobou byl Lizátko, VIP a je teďka to, tohle. No, jakože toto je příjemný track, musím říct, že jako fakt... Jako ajbovačka, no. Jo, jako no, myslím si, že by se to dalo zahrát. Jako, dalo. Jako myslím si, že to může být jako track do klubu, ale myslím, nebude to samozřejmě obrovský žádný rave. Mm-hmm. Ale myslím si, že jako hodně jako teďka, teď fakt jako zmírnil, je vidět, že se změnila jeho tvorba. No. A... Jsem zvědavý, no, jestli jako old school VIP, nebo VIP prostě byl větší hit, určitě, to je fakt hit. Myslím si, že to mělo i mít dokonce větší čísla, bych řekl, jako, že jako to je... Že to jako nedoceněný. No, jako kolik to má tak na YouTube teďka? Ale myslím, asi moc ne, ale ne, jako... Myslím si, že to nebude tak jako... Jenom teďka 2 miliony. To ne, však. Ale toto je takový, že jo, jakože... Kurva, pes nám tady štěká. Bohužel, ale je vedro, musím otevřený okno. Je to takový, nevím, jako, nevím, jak úplně to popsat. Prostě je to taková vibovačka, doslova. Tak bych to řekl. Jedem dál. No, jakože řekl bych, že z jeho strany taková větší sázka na jistotu. Jakože ne... Experimentativního? Jako neřekl bych, že jsem z toho úplně paf, ale rozhodně zase neříkám, že to je jako špatný nebo něco. Neurazí takhle. Je to v pohodě, ale musím říct, že upřímně jsem čekal od tady tohle dua nějaký kopák. Jakože fakt jsem si myslel, že to bude jako šílenější než třeba... nemyslel jsem si, že to bude jak... To M140. No, to ne, ale to jsem si zase nemyslel. Čekal jsem jako, že to bude teďka jak ten jako VIP. No. Ale nečekal jsem, že dají takovou pohodičku. To jsem teda... Mohl to trošku kopat, no. Čekal jsem na nějaký kopák. A když se to jmenuje, jak se to jmenuje, Fresh Kicks, že? No. Ale tak to je jako boty. No. Ty pro mě pointless. Clean fade, ha. Fresh Kicks, ha. Teďka musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha. Fresh Kicks, ha. Musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Mou, na protect my soul, chcou, abych si ji vybral jako jiný minimany mou. Posílají videa, že kdy všude jsou, kamo, nevím, co se děje, brachu, nevím, o co go. Nevím, kde mi hlava stojí, nevím, kudy kam, nechci fame chaser. Sexu se já vyhýbám, nabité jak taser, ale už se vyzlídám jako crew shader. V rychlý kuky víru mám, navždy south east, body skinny, bitch a dáme dance. Hitu gym, 100 na 100, mám větší confidence. Zadní křeslo pošou Nissan jako prezident. Zadní křeslo vozíme se ego precedens. Být sám nevadí, já to zvládám. Jsem spokojený, po ničem nebádám. Mí boy jsou tu, kryjou záda. Žádný nový lidi k sobě blízko nepřidávám. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch. Posílaj mi pics, ass face, big tits. Máš tak 20 minut, potom padá interest. Když jsem pořád práci, ty ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha. Teďka musím běžet pro každane bad bitch. Clean fade, ha, fresh kicks, ha. Teďka musím běžet, sorry, koti, běž pryč. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch. Posílaj mi pics, ass face, big tits. Máš tak 20 minut, potom padá interest. Zase chodit na místě, to posunuju dál a nevidíme se příště. Chci dělat z beatu kusy ledové tříště. Chci dělat písně a tvářit se přísně. Pyšně, když hraje můj track, kusy kůže. Nemám v plánu nikoho se ptát, co se může. Dělám věci, jak to cítím, vlastním tempem. Pěstuju slova, jako by to byly ruky. Je fakt, že jako je škoda, že ten shorty zmizel. Jakože nech, jako fakt, samozřejmě můžeš mít k tomu z různý důvody. Ale je ho fakt škoda. No, myslím si, že jako dvojka s Koudžem, prostě, že jako nevím, jestli se teď chystá navrátit, nebo jestli to bylo zase jako, jenom tak jednorázovka.
ale ty vole, jakože myslím si, že tady s tím by jako mohli jakože fakt větší věci ještě dělat, jakože, že je to škoda, jako ten Shorty má fakt dobrý hlas, sedí jim to spolu strašně, nevím, no jako... A líbí se mi teďka na té sonce, jak mají rozdělený ten refrén, vlastně. Jo. Nedobrý, jako sedí mi to, no, dost. Jako track mě baví, ale jakože úplně tě nešokuje, takže vlastně jako... Je to, těžký, máš, to takový, říct, no. Máš takový prostě smíšený pocity s tím, jako jo, příjemný letní vibeík, tak bych to tak jako pojal, no, jakože není to úplný kopák, jak jsem čekal, fakt jsem čekal jako kopák, úplně jsem se připravoval na něco jiného, ale tak jako to je naše chyba, no. Jakože to je jako nemůžeš, nebo jako prostě záleží jako co oni chcou dělat samozřejmě, ale jsem zvědavý na to EPčko, no. Myslím si, že to bude jako prostě Kojo je takový, že jako víceméně nemá tu tvorbu až tak komplikovanou. On prostě jako sází, ale on splňuje podle mě dokonale to, co je, že je tady takový ten crazy man prostě, který má ty tracky takovýhle prostě měkší, ale zároveň kopáky. Jakože určitě je to jako rapper, který tady má svoje místo. Další to vlastně Kojo i Shorty, když to řekneme, tak jako prostě jsou jakože taky podstatná, prostě jako... Velká část. No nejsou velká část, jsou prostě část té naší, teďka té různorodé scény, která tady fakt jako, jakože i oni jsou fakt jako úplně jiný, než jako ostatní. To je ono. Ještě si to pustíme do konce. Na sobě mám obyčejný černý tý, bílý Air Force Low, jako celý můj tým, to je hood gear, navždy to každý ví, sorry, nebereme další lidi mezi mý. Mí boys naučili tvý boys, jak to tady chodí, jen výklad slova je tak, jak se to hodí, porovnávat nás to se opravdu nehodí, je to jako war s lodí. Clean fade, fresh kicks, na DM bad bitch, posílaj mi pics, ass face, big tits, máš tak 20 minut, potom padá interest, když jsem pořád práci, ty pro mě pointless. Clean fade, ha, fresh kicks, ha, teďka můj... Máš 20 minut, pak padá interest, chceš ti, že ta reakce nebude mít deal, nebude delší než 20 minut. No ale jako, když bych se měl vyjádřit k tomuhle tracku, tak jako nešokovalo tě na tom nic. Jakože rapujou tam o basic hadrech, který jsou super, ale nic, jako nic, nenatchneš ani nesklameš, prostě jako ten track je takový prostě jakože... jako musím říct, že těžká reakce, protože je dobré, je to vibe, ale vlastně co víc říct. Co tam vyzvihnout nebo tak. No, jakože furt je to stejný, ale jako říkám, dobrý track, jakože dovedu si to představit zahrát na akci, no. Jsem zvědavý na EPčko, co tam ještě čeká, jakože musím říct, že třeba VIP se fakt poved, že ten mě fakt jako baví, doteď. Je chytlavý. Je to hit. No. Toto je už menší hit, ale furt je to jako hit. A ještě ten... A klip vlastně to je... A klip je taky no, prostě jako, normál. No. Jakože, jo, to... Jezdí ho ta nemotorce, ale na to tam je záběr ze spoda, no. Jsi zvyklý na rychlý kluky v takových pozicích. No. Je to tak, no. Jako jo, já si myslím, že jsme se vyčerpali až, že jsme tady jako pomalu už museli vařit vody. A uvidíme se u další reakce. Nevím teda u jaké, momentálně není asi nic v plánu, dneska už nedáme žádný teaser nakonec, ale určitě teda dej subscribe, zvoneček a like samozřejmě, to nás nejvíc potěší. Přesně tak, a pěkný koment. Přesně tak. Tak jo, tak u dalšího videa čau. Čau.